tak lidi, zavíjá jsme Matez Games a dneska je tu unboxing další. A tohle je mega super Windows 8 klávesnici. Ale je to od Logitechu, teď já to vypnu, aby se nevybil taky. Můžete ji tady vidět krásnou, tady krásně dobrou klávesnici. Úžasnou, tady ji vidíte. Spářený. Ano. My víme, že těch unboxingových videí je strašně moc. Ale my už prostě nevíme, my tady máme tolik dobrých věcí, ale teď už nějaký nevíme, co bychom, teď už nevíme, teď už jich moc nebude. A ještě tady, počkejte, spojíme ještě ten unboxing takhle, ještě na jednu věc. Je na ten Xboxový ovladač. Tady, vidíte, je tady Videoplay.cz, my máme 2 ovladače. No a tak to. Ale napište do komentářů, co bychom si měli koupit a co bychom měli unboxingovat. Tak doufám, že se vám tohleto video líbilo. Kurva, ne, tady šéf! Já! No, nevadí. Takže tohle byl konec pro tohle video. Mějte se krásně, skládejte básně a waša. Peťo.